Vážení posluchači, vítejte u druhého dílu farního podcastu Na poličce. Hned na úvod se vám musím omluvit za pauzu, která nastala už po prvním díle. Původní myšlenka byla vydávat podcast každý měsíc, na což jsme už měli naplánované hosty. Kontakt s nimi nám však zkomplikovalo uzavření okresu. Byli jsme tudíž nuceni se rozhlížet po alternativách, které však, jak jsem zjistil, mohou být více než zajímavé. Paní Jitka Kosíková, která je hostem dnešního dílu, momentálně pobývá v Poličce, kde pomáhá rozšířit činnost domácího hospicu svatého Michaela. Není to její první zkušenost s paliativní péčí. Působila rovněž v domácím hospicu Cesta domů. Zároveň s tím je její jméno spojováno s organizací Lékaři bez hranic. Pod její záštitou vyjela paní Kosíková na nejednu zahraniční misi. Její působení v zahraničí, paliativní péče, uprchlická situace. To jsou jen některá témata, o kterých jsem měl možnost se s paní Kosíkovou bavit. Příjemný poslech. Se mnou u mikrofonu v podcastu Na poličce dnes jako host sedí paní Jitka Kosíková. Dobrý den. Dobrý den. Moje první otázka, kdo je Jitka Kosíková? Jak byste vy odpověděla na tuhle otázku? No to jsem já, děkuju. Dobrý den. Vy jste vystudovaná zdravotní sestra, říkám to správně? Ano. A studovala jste ve Velké Británii. Proč vlastně tam? Já jsem si ve Velké Británii dodělávala vysokoškolský studium, což bylo období, který vlastně nám tu příležitost dalo a tak trochu se měnil vzdělávací systém sester nebo vzdělávací protokol. A vysoká škola bylo něco, co si vlastně spousta zdravotních sester dodělávalo. A tím, že já jsem se pohybovala v zahraničí a cestovala jsem, pohybovala jsem se z místa na místo, tak Velká Británie měla program, který mi tohle umožnil skloubit. Můžu zeptat, to bylo ještě za totality, nebo už ne, to? Ne, já jsem skončila, teď bych to neřekla špatně, 2013 možná, tu školu 14, od roku 2010 jsem ten program jela. Takže to bylo až v době vlastně mých začátků s Lékařema bez hranic. Což se dostáváme k prvnímu okruhu, co tady mám nachystaný. Vy jste poměrně dlouho působila u Lékařů bez hranic. Můžu se zeptat, kde všude jste s nimi na misích byla? Tak snad to vymenuju všechno. No. Za těch 10 let se toho nakupilo. Afghánistán, myslím, že dvakrát. Jižní Súdán dvakrát. Jordánsko, Sýrie, což bylo taky pomezí. Irán, Bangladéš. Středozemní moře, Česká republika. I Česká republika, tady taky vlastně, kde v rámci České republiky byly mise, nebo kde tady? No taky jsem si nemyslela, že to někdy zažiju, ale Lékaři bez hranic vlastně na podzim minulý rok, 2020, spustili podporu a... V pořádku. Já se omlouvám, nám tady do vysílání zvoní telefon můj, nevypla jsem ho, tak já to jenom vypnu. Pořádku, myslela jsem, že to mám ošetřený. A tak se ještě jednou omlouvám. Úplně v pořádku. A Lékaři bez hranic na podzim v roku 2020 spustili podporu pobytovým sociálním zařízením, a nastavovali jsme tam a pomáhali jsme jim nastavovat bariérová opatření vlastně vzhledem k současné pandemické situaci. Takže jsme je navštěvovali zařízení, která o to stála. Většinou to byly domovy pro seniory, domovy se zvláštním režimem, někde i dětské domovy nebo dětská centra. A vlastně jsme nějakým způsobem evaluovali společně a pomáhali opravdu nastavit ty protokoly a ty opatření tak, aby byla funkční, aby to zařízení bylo bezpečné a pokud se starali o pacienty nebo klienty, který byli COVID pozitivní, aby to bylo bezpečné jak pro ty klienty všechny, tak i pro ty zaměstnance.
Jak se vlastně člověk obecně může dostat k Lékařům bez hranic a jak jste se k ním dostala vy? No, já možná budu mluvit o tom, co, jak se, jak je možný dneska, protože už je to 10 let a trochu se to změnilo, ale obecně podívá se na webové stránky Lékařů bez hranic tady v České republice. Najde si tam, jak se dostat, jak vyjet na misi, a tam je to krok po kroku popsaný ve stručnosti. Jsou požadovány nějaké dokumenty o vzdělání, o praxi, o tom, kdo člověk je, a projde si takovým jako vstupním školením. Lékaři bez hranic tomu říkají informační večer, kde se člověk ve 2-3 hodinách dozví ve zkratce, co to je za organizaci a co děláme a co taky neděláme. A pak na základě toho, když ho to pořád bude zajímat a bude chtít někam vyjet, tak už pak se domlouvá s Českou kanceláří, co je potřeba udělat, jakýma testama je potřeba projít. Je to jiný pro zdravotníky a nezdravotníky, nebo nezdravotní profese. A když tím vším projde, tak pak může vyjet. Vy přímo jste se dostala k ním jak a co bylo vlastně vaší motivací pro to jet na mise s Lékaři bez hranic, protože co jsem koukal, tak to často můžou být i docela nebezpečné oblasti a nemusíte být úplně zranda. Jo, já když jsem začínala s Lékařema bez hranic, tak jsem potkala tehdejšího ředitele a on vlastně říkal, já ti neřeknu, proč s Lékařema bez hranic někam jet, ale proč s nima nejet. A já jsem se s ním nepotkala jako s prvním člověkem, ale potkala jsem pana doktora Trachtu v Motole, který se zrovna vrátil z mise z Haiti. A tak jsme se bavili o mých zkušenostech ze zahraničí. Já jsem předtím byla na misi s jinou organizací v Jemenu a z jeho zkušeností z Haiti, a nějakým způsobem jsem se pak octla u Lékařů bez hranic. Takže to byl můj začátek. Možná, jak jste říkala, že neřekne proč jet, ale proč nejet, za sebe trochu říct, možná není úplně marný, protože dokážu si představit, že by tam lidi jeli s nějakými růžovými brýlemi a pak ta realita by jim dala docela pod nohy. Zmínila jste, že pro Lékaře bez hranic pracují i nelékařská povolání. O jaká třeba jde? A přímo je pak lékaři vyhledávají, nebo v podstatě člověk s jakoukoliv kvalifikací se může k Lékařům bez hranic přihlásit? No jasně, ono je to, nejste první, kdo se na to ptá, protože je to takový, jako vlastně ten samotný název je trochu zavádějící, když se jmenujeme Lékaři bez hranic, ale jenom lékaři samotní nebo zdravotničtí pracovníci samotní tu práci nezvládnou udělat. Takže to, co my děláme, vlastně poskytujeme zdravotní péči na misích. A jasně, že zdravotníci tam hrajou velkou roli. My ve velké míře vlastně zaměstnáváme místní personál, místní spolupracovníky, který i školíme, ale nejde jenom o tu zdravotní péči, že člověk přijde k doktorovi nebo do nemocnice a teď ho někdo prohlídne, ale taky ta nemocnice musí stát, taky tam musí svítit proud, taky tam potřebuju mít léky a materiál, který mi někdo doveze. A ty zaměstnance, který tam mám, potřebuji nějakým způsobem do té práce přijmout, potřebuju je zaplatit, potřebuju s nima pracovat, potřebuju s nima řešit různé věci, potřebuju mít zabezpečenou bezpečnost na tom místě, potřebuju se postarat o rodinný příslušníky těch pacientů v těch nemocnicích, potřebuju jim uvařit jídlo, když jsou v nemocnicích, nebo dát ten prostor. Takže to jsou všechno profese, které nejsou zdravotnický, a jsou to lidi, kteří dělají administrativu, starají se o finance, dělají zásobování, dělají různý logistický práce, stavějí nemocnice nebo opravujou, nebo ty budovy, kde tu péči poskytujeme, nebo třeba stany, kde tu péči poskytujeme, nemusí to být vždycky zděná budova. Jsou to lidi, kteří se starají o to, abychom v té nemocnici měli zdroj pitné vody, nebo aby tam byla přístupná pitná voda, aby tam fungovaly toalety, aby tam bylo uklizeno. Takže to jsou všechno profese, které v Lékařích bez hranic používáme. Část z nich můžeme, a záleží na místě, kde působíme,
sehnat vlastně z místního personálu, ale ne všude je možnost takhle jako kvalifikovaný lidi získat. Takže pak tam jezdějí lidi jako z mezinárodního pole, který nějakou zkušenost mají, ať už svoji praxi, nebo s Lékařema bez hranic na misi nějakou dobu spolupracoval jako místní pracovník. A to je asi, no, to jsem, já doufám, že jsem na žádnou profesi teda nezapomněla. Vy jste zmínila školení místních lidí, místních zaměstnanců. Chápu to teda správně, že vlastně cílem misí Lékařů bez hranic, krom toho pomoc v nějaké krizové situaci, je i to, aby pak ti místní byli schopni nějak dál fungovat sami? Je to cíl těch dlouhodobých projektů. My na některých projektech jsme krátkou dobu a fungujeme třeba, pokud se stane nějaký, nevím, přírodní katastrofa například, kde ta pomoc je potřeba teď hned a ve velké míře a ty zdroje se tam dovedeme koncentrovat a dostat je do těch míst velmi rychle, tak za třeba předpokladu, že v té zemi nějaký zdravotní systém funguje, tak vlastně se dostane tím jako touhletou situací do krize toho, že nemají dost zdravotních pracovníků, možná ty zdravotnické zařízení jsou sami poškozený. Takže v tu chvíli Lékaři bez hranic tam tak jako doplňují ten místní zdravotní systém. A pak zase po ukončení tady té krize nebo toho ty přírodní katastrofy a stabilizace toho systému, tak můžeme odejít. Ale je většina zemí, kde působíme dlouhodobě, protože tam jsou váleční konflikty, které trvají dlouho, není tam zdravotní jako systém zdravotní péče dobře vybudovaný, nebo tam jsou onemocnění, které jsou, my jim říkáme, opomíjená onemocnění, které poskytují určitou skupinu pacientů. Ta léčba většinou je drahá, nákladná a ten samotný systém si s tím neumí poradit, anebo jsou skupiny lidí, kteří jsou opomíjení a nedosáhnou na zdravotní péči. A tam potom spolupracujeme, se snažíme, aby to, co nastavíme, aby třeba fungování nemocnice, pokud ji provozujeme, tak abychom mohli předat do toho místního systému. A to, že najímáme místní personál, školíme ho, učíme je věci, jak tu nemocnici třeba vést, nebo jak se v tom zlepšovat, tak je takovej, jako já bych neřekla úplně cíl, spíš vedlejší produkt tý poskytovaný péče, kterou tam provádíme, ale přijdem jako nejudržitelnější z pohledu dlouhodobýho. Tomuhle, co jste říkal, mi napadá jeden takový názor, který jsem slyšel už z více stran o pomoci v třeba rozvojových zemích nebo takhle, konkrétně o hmotné pomoci. Dal byste nás nazvat takovou, jak to říct, syndromem otevřené dlaně, že vlastně ty rozvojové země, když do nich Západ neustále posílá hmotnou pomoc, tak oni nemají moc zájem o to třeba nějaká ta zařízení udržovat, protože se navyknou na to, že ten Západ zase něco pošle. Co vy si třeba konkrétně o tomhle tom myslíte vy? A nebo setkala jste se někdy přímo s tímhletím, že se tohle stalo? Jsou asi, vy vlastně mluvíte o dvou věcech. Jsou situace, kdy, a je jedno, jestli jste v kterýkoliv zemi jste, ale jsou situace, kdy každý z nás možná někdy potřeboval pomoc a každý z nás potřeboval podporu. A já vidím pomoc jako takovou, kdy ten člověk sám svýma zdrojema nebo ten systém si nedovede poradit. Většinou to jsou krizové situace, kdy najednou nám dojdou zdroje, které dovedou tu situaci ošetřit teď a tady na místě. Z hlediska dlouhodobého ta podpora sedí víc, protože mám pocit, a to vlastně sedí i na to, o čem jsme se bavili, vzdělávání, školení lidí, vlastně přenést ty kompetence na ty lidi, kteří tam jsou místní. A funguje to stejně, jak tady u nás v České republice, tak v Jižním Súdánu, tak třeba v Afghánistánu. Podpora těch lidí, aby tu svoji práci dovedli dělat co nejlíp, vlastně funguje úplně
úplně jako nejefektivněji. Jo. Když to vezmu, já tam budu, nebo vy tam budete jako jediný expert v tom oboru, třeba jako lékař, a nedovedete ale obsáhnout tu péči pro celý region, protože to prostě není v lidských silách. Ale dovedete za nějaký podpory naučit možná zdravotní sestry nebo lékaře místní, jak vlastně tu péči koordinovat, jak ji udělat a jak ji poskytovat těm jednotlivým pacientům. Naučíte, jak s těma jednotlivýma onemocněníma zacházet, jak je léčit, co dělat v případě, když ten pacient se horší nebo lepší, nebo když se tam vyskytne nějaká epidemie, tak vlastně ten systém posilujete. Takže z hlediska dlouhodobého určitě dává větší smysl podpora, což je to, co opak vlastně tý otevřený dlaně. V krizových situacích ta otevřená dlaň určitě má smysl, protože zabezpečuje nějakou situaci teď a tady, ale myslím si, že je velmi důležitý a z těch zkušeností, které jsou dohledatelné a jsou na to studie a vlastně ta pomoc vlastně se tímhle směrem hodně ubírá, je ve stejné době, kdy poskytujete tu otevřenou dlaň a tu krizovou situaci nějakým způsobem ošetřujete, je ale nastavení taky toho, aby do budoucna to bylo udržitelné a vlastně se začínáte ten systém podporovat, aby byl plně funkční sám v sobě. Já mám třeba kamarádku, která se věnuje mikroekonomii a zemědělství a ty data, které oni sbírali v Ugandě, tak ukazovali přesně to, co vy pomenováváte. Rozdíl mezi farmářema, kterým dají peníze a kterým dají osivo. A jak s tím, kdo umí zacházet a vlastně jaký výsledky má, jak je, co motivuje. A možná pro každou zemi to bude jiný a možná ne úplně srozumitelný pro nás, co je dostatečná podpora a co je dostatečná pomoc, ale je to asi něco, co je potřeba, pokud se tohleto, ať už jedno nebo druhý, budeme snažit dělat, ať už jako Evropa, nebo jako svět, nebo jako jednotlivci, tak je dostatečně rozeznat, aktivně se doptávat, a šít to opravdu na míru vždycky na toho člověka nebo na ten systém, na tu jednotlivou zemi. K těm misím, kdy jste zmínila, kde všude jste byla, je možné nějak ovlivnit to, kam člověk už jako součást Lékařů bez hranic pojede? Nebo jsou mise nějak přidělované? Jestli to možnost ovlivnit, ať už třeba z nějakých obecných důvodů, nebo třeba i z osobních, protože si dokážu představit, že kdybych, uvedu příklad, byl žena, lékařka, a můj muž jako voják by byl zabitý třeba v Afghánistánu, takže úplně bych nebyl nadšený z toho, že mám jet tam. Klobouk dolů, jestli by se takováhle osoba vůbec rozhodla jet pomáhat na mise, jo, ale To je úplně jiná otázka. Jestli si může vybrat, jo i ne. Tam potom záleží na tom, co se stane, když člověk řekne ano, anebo ne. Tak co se odvíjí dál? Samozřejmě to, když člověk vyjíždí na misi, tak není úplně automatický. Ono to, kam jede, probíhá vlastně to rozhodování, probíhá nějakým procesem, který může být dlouhý, záleží na hodně věcech. Na opravdu specializaci toho člověka, většinou, když je to lékař nebo zdravotní sestra, tak opravdu, aby ten projekt, aby mohl užít ty svoje dovednosti a znalosti správně. Taky na bezpečnosti, jestli už nějaký mise za sebou má nebo ne a jak si dovede vlastně ten člověk, jaký má zkušenosti s terénem, který není třeba úplně bezpečný a kde prostě ty rizika toho, že se může cokoliv přihodit, tak jsou vyšší. Taky záleží na tom, jaký člověk ovládá jazyky. A pak, když z toho vypadne jedna mise a člověk řekne ne, tak vlastně může třeba docela dlouhý čas čekat zase na další misi, ale určitě ta možnost je.
A každý z nás, co s Lékařema bez hranic jezdí, tohle rozhodování každodenně podstupujeme. Takže je to nějaká spolupráce na tom rozhodování. Takže vybrat si můžeme, zase je to nějaká zodpovědnost, když se přihlásím k tomu, že někam pojedu. Většinou ty naše projekty jsou v zemích, které jsou jako bezpečnostně nestabilní, když to tak řeknu. A k nějakým konfliktům tam dojít může, takže je to vědomí toho, že se tím můžeme potkat. To jo. Myslím si, že kromě České republiky to nebyla země, kde bychom neřešili úplně bezpečnostní opatření. Když zmiňujete bezpečnostní opatření, zažila jste někdy přímo i situace, kdy jste byla doslova v ohrožení života? Kdy jako to bylo už jako opravdu tak vážný? Já se tomu směju, ale vlastně řeknu ano, protože několikrát, ale s tím, že v tu chvíli člověk o tom nepřemýšlí. My jako organizace máme bezpečnost jako jednu složku, která je velmi důležitá, někdy nejdůležitější na té misi. A každý, kdo přijíždí do té jednotlivé země na ten jednotlivý projekt, tak ty bezpečnostní pravidla musí znát a ví, že je musí dodržovat. A právě i v těchto těch situacích, které teda byly, kdy došlo, nemůžu říct k vypjatý situaci, ale opravdu jsme se dostali do situací, kdy které nebyly jednoduché, když to takhle řeknu, tak já jsem vždycky věděla, co mám dělat, kam mám jít, komu mám dávat vědět, co nemám dělat. A vlastně jsem se v tu chvíli cítila bezpečně, i když ta situace okolo ne. A vždycky to dopadlo dobře, tak za což děkuju, ale stává se to a stávat se to může, protože holt jezdíme do zemí, kde takovýhle rizika jsou a jsme na to upozorňovaní před tím, než tam jedeme. Jedna z vašich asi mediálně nejznámějších misí byla na lodi ve Středozemním moři. Co konkrétně vlastně bylo obsahem téhle mise? No mě možná, nevím, jestli trochu mrzí, že je to jako mediálně nejznámější mise, protože těch misí my jinde máme i možná týkající se stejného tématu po světě mnohem víc. Bo alespoň, co jsem si já dělal rešerši, tak nejvíc na mě vyskakovala právě tahle loď ve Středozemním moři. Jo, je to asi pochopitelný, protože se nacházíme v Evropě a bylo nám to nejblíž, ale my jsme provozovali spolu s dalšíma organizacema, tak jsme provozovali záchranné mise ve Středozemním moři. A bylo to vlastně, já když jsem tam byla, tak to bylo v roce 2016, kdy všichni si asi pamatujeme 2015-16, tady v Evropě mediálně byla zmiňovaná uprchlická krize, což není úplně ten správný termín, protože uprchlíci na světě byli, jsou a budou a přibývá jich a nejenom tady v Evropě, ale po celém světě mnohem víc, než s jakým množstvím jsme se potkávali my tady. Vy jste tady říkali, že cílem mise bylo zachraňování těch člunů uprchlických. Z jakých vlastně podmínek se tam ti lidé dostávali, že končili někde uprostřed moře na nafukovacích člunech? Já úplně jsem neviděla, z jakých podmínek se dostávali. Tam jsme přístup neměli, ale naše mise i následní léta, vlastně Lékaři bez hranic provozovali mise v detenčních centrech v Líbyi a měli možnost se podívat, jak ty detenční centra vypadají a poskytovat tam nějakou většinou zdravotní pomoc, ale někdy i takovou jako psychickou, zaměřenou prostě na mentální zdraví. Už samotný fakt, kdy člověk je nesvobodný ve svém rozhodování a my jsme se potkávali s lidma, který vlastně říkali, no možná za rok jste první, kdo s námi jednají jako s lidskou bytostí.
A to už pro mě samotnou je jako podmínka, která je dost těžká, neunositelná, a to nepřičítáme vlastně ty podmínky, v kterých byly, a viděli jsme lidi, kteří byli tou cestou zubožení a kteří se třeba zotavili velmi rychle, ale viděli jsme lidi, kteří prošli různýma formama násilí, a jedno, jestli to byly ženy nebo muži, s raněníma, s jizvama i na duši, lidi, kteří měli ve velkým kožní potíže, což značí o těch podmínkách, v kterých se pohybovali dlouhodobě. Takže to asi nevím, jestli si všichni dovedeme představit takové podmínky. Já možná matně, ale myslím si, že ten čistý obrázek je ještě daleko horší. Kolik tak třeba v průměru za den se těch lidí podařilo takhle nabrat na moři a kolik vás tam na ně bylo? Kolik vlastně, jaká byla osádka té lodi, která se o ty lidi starala? My jsme měli loď, která měla kapacitu na palubě asi, myslím, 550 nebo 560 lidí. A ty záchranné akce probíhaly tak jako ve vlnách, a v tu dobu, kdy já jsem tam byla, tak tam nebyli jenom Lékaři bez hranic. A byly dny, kdy vlastně jsme třeba nepotkali žádný člun, a byly dny, kdy jsme měli na palubě přes 1000 lidí, takže samozřejmě ta záchranná akce jako netrvá tak, že člověk někde přeleze z lodi na loď, ale když to tak popíšu, tak většina z těch záchranných akcí, které já jsem zažila, tak začínaly brzo ráno, vlastně za tmy. A pak, protože funguje mezinárodní organizace, která působí v Římě, v Itálii pro Středozemní moře, pod kterou my jsme byli navázaný, kam lodě mohly vysílat vlastně signály, nebo jsme měli informace od jiných lodí, které se pohybovaly, a jaký čluny se v okolí pohybujou a kdo má jakou kapacitu. Takže někdy ty záchranné akce byly jako velký, a pamatuju si na den, kdy všechny ty lodě v okolí během 24 hodin měli na palubě asi 11 000 lidí, takže to opravdu je jako velký počet. Když si představíte, že naše loď, která byla jedna z největších, měla kapacitu 550. Takže ta akce probíhá od rána většinou jako do odpoledne v kuse, kdy opravdu je to vyhrocená situace a v každý té vteřině jde těm lidem o život. Pak pokud ta naše kapacita na té lodi byla naplněná a už jsme věděli, že buď nemůžeme nikoho dalšího na palubu vzít, nebo už se nepohybují v té oblasti žádný čluny, který by potřebovali v tu chvíli pomoc a byli by v nouzi, tak jsme většinou dostali místo, kam vyplouváme, a s těma našima pasažérama. A to se většinou to byly různý přístavy na Sicílii nebo Itálii. A ta plavba trvala vlastně 2 dny, nebo odpoledne jsme vyplouvali a pluli jsme celý jeden den, a až ten třetí den ráno jsme dopluli do přístavu, a pak vlastně probíhalo nějaké vyloďování, které zase trvalo celý den. Takže když to zhrnu, jedna záchranná akce, když jsme naplnili tu kapacitu té lodě, tak opravdu je jako záležitost 3 dnů. A pak ještě musíte počítat tu dobu, než se zpátky vrátíme, což je 1,5 dne, kdy jsme mohli plout jako loď lehčejc. Do toho probíhá zásobování té lodi a tak. Na té lodi nás bylo z Lékařů bez hranic 10, z čehož 4 byli zdravotníci a ostatní byli lidi, kteří dělali takový jako kulturní mediátory, mluvili spoustu jazykama. A aby se mohli domluvit, aby mohli podat informace, co se děje, kde jsme, jak to, kdy třeba budeme v přístavu a podobně.
A pak tam byli lidi, kteří se starali opravdu o to, aby ty lidi měli dostatek pitné vody, dostatek jídla při té plavbě. A pak tam byli my 4 zdravotníci, který jsme opečovávali ty lidi, kterým někdy bylo špatně, protože byli na moři a nikdy předtím nebyli. A člověk má mořskou nemoc. A nebo se nacházeli v nějakém ohrožení života jiným, ať už měli rány, nebo některý lidi měli chemické popáleniny, s čím jsme se docela často potýkali a pro mě to byla úplně nová věc, jako klinicky. Od čeho ty chemické popáleniny byly na moři? No, což jsem nevěděla, když se smíchá palivo, pohonná hmota z těch motorů s mořskou vodou, tak vlastně vznikne sloučenina, která popálí kůži. A ty čluny nebyly úplně hogofogo, když to tak řeknu, ale vlastně, když si představíte velký raft a na konci motor, tak na tom člunu takhle bylo tak 100 až 180 lidí, tak většinou na dno té lodi natekla voda mořská a tam se vlastně skladovali některý, nebo tam měli nějakou zásobu paliva a tohle to, když se smíchalo, tak ty lidi, co měli ponořený v té vodě, tak pak z toho vlastně na těch místech pak měli chemické popáleniny, což mohly být jak vlastně hýždě, stehna, nejvíc, někdy to bylo víc a to pak vlastně funguje jako jakákoliv, která popálenina, kdy dochází k úbytku tepla, dochází k metabolickému rozvratu a vlastně ten člověk se nachází v ohrožení života. A ty chemické popáleniny vlastně fungují i po tom, co ten člověk vyleze z té vody, takže nejjednodušší nebo nejefektivnější je opravdu se opláchnout čistou vodou a umýt se. Ale ta popálenina už se rozvíjí jako do hloubky, ne do šířky, ale do hloubky. Co se pak vlastně s lidmi takhle naloženými na moři dělo dál? Protože nedělám si iluze o tom, že se měli nějaké doklady, nějaké větší finance, že byli nějak připravení. Co vlastně pak s nimi většinou bylo dál? My jsme potom, co jsme teda dostali to místo, který bylo připravený na to vlastně přistání a ty lidi vystoupili na břeh, tak to už zajišťovaly italské autority a tam pak docházelo k registraci a vlastně k převozu těch lidí do uprchlických táborů po celé Itálii. Takže to už, tam já už nedohlédnu kam a co se s nima pak dělo, ale vlastně tam oni měli možnost zažádat o azyl, který ta žádost pak byla posuzována a ten azyl buď schválen nebo ne. A měli možnosti vlastně některý ty lidi jsme předávali přímo do zdravotního zařízení, většinou nemocnice, pokud tam byly nějaké komplikace a ten jejich stav nebyl dobrý. A odtud oni pak po nějaké stabilizaci stavu šli do těch uprchlických táborů nebo detenčních center. Takže to už bylo něco, co vlastně bylo pod palcem Evropské unie a ten systém, myslím si, že mnoho z vás o něm četlo v novinách, slyšeli jsme v médiích, jak to funguje, nefunguje, ale bylo jasný, že Itálie, jako na Itálii byl kladen velký, velký nápor, že většina těch lidí končila v Itálii. Když tak poslouchám, co všechno se tam děje, nemůžu se ubránit dojmu, že takováhle práce musí být skutečně náročná nejenom fyzicky, ale i psychicky a že to musí nějakým způsobem člověka vysávat. Jak jste se třeba s tím potýkala vy nebo vaši kolegové, případně došla jste třeba až někdy až na nějakou hranici toho pomyslného vyhoření? Myslím si, že když si představíte, co teď zažívají zdravotníci nebo jiný pomáhající profese, který teď fungují ve zdravotnictví, tak asi zažívají to samé, co my zažíváme na misích. Že ta práce je potřeba udělat, vidíte nějakou v tu chvíli potřebu, vidíte tam ty lidi,
musíme si být vědomi svých vlastních sil a kapacit a ty si hlídat. A to je, myslím si, že je důležitý, jak když jsem byla na misi a je to něco, co nás učili, než jsme prvně vyjeli, tak je to potřeba říkat i dneska v práci, protože každý jsme schopný udělat jenom nějaký díl. To, že ta situace okolo je taková, jaká je, za to my nemůžeme, ale pokud my padneme, tak už tu práci nikdo jiný neudělá. Takže je důležitý jako myslet na sebe a tam, kde ty hranice jsou, ale nejenom ve svojí hlavě, ale pokud, a v Lékařích bez hranic to bylo něco, s čím já jsem se hodně naučila pracovat a doufám, že dobře, tak dávat pozor i na druhý okolo sebe. Že ne vždycky my sami jsme si vědomi, že možná už děláme věci, které bychom dělat neměli, nebo že bychom si měli odpočinout, ale ten tlak těch okolností nás nutí prostě jít dál a nevnímáme to, co nám naše tělo, naše psychika říká, že bychom si měli odpočinout, že bychom se měli vyspat, tak je tam potřeba mít někoho dalšího, kdo nám tohle řekne a řekne, dneska zůstaneš doma, dneska nikam nejedeš. Takže to je nějaký zásady, které já jsem se na misích naučila nejenom pro sebe, ale i pro ty kolegy. A pak je potřeba si dobře odpočinout, no, kdy nejenom já, ale i moji kolegové, když se vrátíme z mise, která může trvat několik týdnů, ale taky měsíců nebo rok, tak je důležitý opravdu ten čas jako vypnout hlavu a ničemu se nevěnovat. A potom, co já jsem se vrátila z mise, tak na čem jsme se shodli, že většinou prospíme několik hodin. Že opravdu člověk spí 14-16 hodin, zbudí se, jde se najíst, napít, možná osprchovat nebo na záchod a zase tohle absolvuje a tohle třeba trvá pár dní nebo týden a pak se tak jako začínají ty síly vracet, i psychický, i fyzický, a začíná zase normálně jako fungovat a může se vrátit ke své práci, kterou třeba tady má doma, nebo více věnovat rodině, ale tohle je potřeba. No. Zeptám se možná na trošku osobnější otázku, pokud na to odpovídat nemusíte. Zeptám se, jestli máte manžela nebo partnera, a ptám se na to proto, jestli případně jak jde práce pro Lékaře bez hranic skloubit s rodinným životem. Jde a nejde. A to asi záleží s tím, jak si člověk řídí ten čas na misích. Kdy řekne, že na misi odjet chce nebo ne, protože to je něco, co je v naší moci. To nemusí znamenat, že mě jak Lékaři bez hranic zavolají, takže si zbalím kufry. A může to tak být, pokud si to tak nastavím. Takže jde to kloubit. Spousta mých kolegů má děti nebo manžely a jezdí na mise někdy na kratší, ne na úplně dlouhý. Někdo má partnera, s kterým na mise jezdí, bo jsou vlastně oba dva, pracují pro stejnou organizaci. A potkala jsem spoustu kolegů, který počkali, až děti vyrostou a jezdili, až děti byly dospělí a měli svůj vlastní život a mohli svůj čas věnovat Lékařům bez hranic. Takže možný je všechno, jde o to, jak si to člověk, každý z nás nastaví. No. Přesunu se na další téma, které tady mám a stran kterého jste známá. To jsou vlastně domácí hospici. Takový asi nejznámější v Česku, co můžu lidi znát, je Cesta domů. Mohla byste nám konkrétně o Cestě domů a o domácích hospicech něco povědět? O co vlastně jde? Protože věřím, že někteří z našich posluchačů se s tímhle termínem setkávají poprvé. Tak já možná začnu, co je to domácí hospic, aby jsme věděli, o čem mluvíme. Domácí hospic je zařízení. Možná některý z vás vědí, že existují nějaké lůžkové kamenné hospice, který se starají o pacienty, který mají před sebou výhledově dny, týdny života.
Je to ale zdravotnický zařízení, podobný nemocnici, akorát možná přívětivější na lidi. Tam ty zaměstnanci mají víc času, nejsou tam jenom zdravotníci, ale fungují tam kromě sociálních pracovníků nějaký psychoterapeuti. Rodina tam většinou s tím pacientem může být dlouhou dobu nebo celou dobu. A to, co v těchto lůžkových hospicích se dělá, není, nebo to, co v tu chvíli, kdy ten člověk je tam umístěn nebo se rozhodne tam strávit poslední dny svého života, tak vlastně je to u lidí, kdy medicína, ta léčebná, to, že něco vyléčíme, že něco spravíme, tak vlastně už nemá žádnou škatulku, nemá žádný šuplík kam šáhnout. Ale neznamená to, že pro toho člověka jako nemáme nic. My máme přesně tady ty hospice, nebo jak to říkáme, paliativní péči, kdy můžeme těm lidem pomoct nebo zmírnit jejich příznaky, které se můžou objevovat před závěrem života, ne před koncem života. Ať už to jsou bolesti, nebo dušnost, nebo nevolnost, úzkosti, strach, různý zdravotní obtíže, psychický obtíže, tak to medicína dovede zmírnit a dovede zvládnout. A teď si představte, že takovýhle zařízení furt je ale něco, kde nejste doma. Je to tam hezký, máte tam personál, můžete tam být se svým blízkým, ale furt to není to, co to kde byste chtěl být. A spousta lidí si přeje zemřít doma, protože to tam máme rádi, je nám tam dobře, máme tam možná svoji kočku, máme tam svoje knížky, mám tam svůj gauč, na kterým jsem teď ležel půl roku, mám tam svůj polštář, možná tam mám vnoučata nebo děti, jsou tam sousedí, kteří se za mnou zastavějí. A tohle to všechno já do hospice prostě nedostanu. A domácí hospic jako takovej je služba, která za vámi domů přijde a udělá to, co dělá ten kamenný hospic, snaží se zmírnit ty příznaky, ať už jsou fyzický nebo duševní, a udělá to doma pro toho člověka. Podpoří vlastně tu rodinu, ty pečující, který tam jsou s tím nemocným nebo s tím umírajícím, a podpoří je v tom, aby to doma mohli zvládnout, aby se nebáli toho, co přijde, aby věděli, co mají dělat, když ten člověk má nějaký potíže, aby měli léky, které můžou podat a který takovýhle jako utrpení zmírnějí, aby si měli s kým o tom povídat, co prožívají, aby měli komu zavolat ve 2 v noci, když si nevědí rady, co a děje se něco, čemu nerozumějí s tím nemocným. Takže tohle dělá domácí hospic. Vlastně je to služba, kterou pak ta rodina, ty pečující s tím nemocným, mají k dispozici 24 hodin 7 dní v týdnu. Takže to funguje, jako když člověk leží v nemocnici. Ten personál domácího hospice je schopný dojet do té rodiny kdykoliv během toho dne. Rodina nám dává vědět, my jim buď poradíme po telefonu, anebo za nima dojedeme a dorazí nejen sestřička, může dorazit i lékař, když je potřeba řešit nějakou situaci, která je třeba nová. A může dorazit člověk, který patří k takovým těm podpůrným profesím, jako je psychoterapeut, nějaký duchovní kaplan nebo sociální pracovník. A vlastně všichni šijeme tomu pacientovi a té rodině na míru tu péči, aby jim nejvíc vyhovovala a aby to doma zvládli. Tak nevím, jestli jsem to představila dostatečně. Já si myslím, že to bylo představené velice obšírně. Jak se lidé obecně s témat jako se smrtí směřují? Když třeba někdo, někomu je oznámeno, že už pro něj naděje na uzdravení není, že mu zbývá jenom omezený čas, jak se tak s tím lidé směřují? Je to pro ně spíš těžké, nebo jak to vnímáte vy?
Já si myslím, že každý tohle máme jako velmi individuálně a můžeme o tom si myslet, jak se s tím jako budeme vyrovnávat s tím okamžikem, ale myslím, že napevno to nevíme nikdo z nás. A opravdu to je různý, osoba od osoby, pacient od pacienta, rodina od rodiny. Takže myslím si, že to nejde nějak zobecňovat, že každý na to máme nějaký vlastní mechanismy a záleží na našich zdrojích a zkušenostech a ovlivňuje to spoustu věcí. My, co se v téhle chvíli ptáme, když člověk říká, že už nemá naději na uzdravení, tak se ptáme, na co dalšího máte naději nebo co dalšího si přejete. Ať už je to strávit, nevím, oslavit nějaký výročí svatby nebo narozeniny nebo počkat si na někoho návštěvu, tak to můžou být naděje, které můžou vlastně tuto naději na uzdravení zastoupit a myslím si, že někdy dostatečně, někdy ne. A můžeme se o tom s našima pacientama, s rodinama bavit, to určitě můžeme. Můžeme se bavit o jejich představách, o jejich obavách a můžeme jim pomoct no, o tom mluvit. Já asi nemám návod, jak se s tím vyrovnat, ale myslím si, že nebo z těch zkušeností, i co jsem zažila a o tom, co, s čím se o čem se bavíme s kolegy, tak je opravdu mluvit o té situaci, nacházet možná společně jiné řešení. A myslím si, že každý z nás v tu chvíli ví možná, na co naději má, nebo na co chce mít, co si přeje, co si nepřeje. A pak možná můžeme malejma krokama k tomu nějak jako přispět a tu situaci přizpůsobovat. Když jste mluvila o té naději, projevují rodiny třeba i přání, zájem mluvit o posmrtném životě, o nějakém duchovním přesahu? I třeba, ať už to jsou rodiny věřící, tak troufnu si říct, že vaší péči, vaše služby vyhledávají i rodiny nevěřící? No jasně, ta péče není jako limitovaná tímhle vůbec. Ty indikace do toho, aby člověk byl v domácím hospici, jsou úplně jinde než duchovno. A jak jsem říká, každý to máme jinak. Bavíme se o tom často, ne třeba já jako zdravotní sestra, jako profese, ale moji kolegové, kteří dělají kaplany, kteří dělají duchovní, který se do té rodiny dostanou, třeba pokud ta rodina je navázaná na nějakou církevní instituci, tak v rámci ní, tak jasně, že tohle člověku přichází na mysl. Ne s každým možná tohle téma dovede odevřít, nebo to, o čem přemýšlí. A jediný, co teda ze zkušeností musím říct, že víra jako taková nemusí, nebo pro věřícího člověka, ať už věří v cokoliv, tenhle okamžik nemusí být jednodušší, možná někdy naopak. V jednom článku jsem četl, že v paliativní péči v těch hospicech máte občas i děti, i malé děti. V čem je to jiné, tohleto prožívat s dětmi? Je to třeba náročnější? Děti máme v péči, nebo jsme měli v cestě domů a to, co bych chtěla vlastně vybudovat tady v Police, je, abychom se toho nebáli ani tady a byli schopní se o takovýhle pacienty nebo dětský pacienty postarat. To, že se i děti dostávají do situací, kdy mají onemocnění, který není vyléčitelný nebo není léčba, nikdy se ani neví u těch dětských pacientů, co vlastně za onemocnění to je. A ten jejich stav se může horšit a můžou takovýhle rodiny a děti vlastně, do péče domácího hospice se dostat. Tak v čem je to jiný?
Je to asi jako práce v povědomím tím, že vlastně pro nikoho z nás úmrtí dítěte není nic přirozeného. Asi pro nás jako všechny je snažší si říct, když umře člověk, který mu je 80, a neříkám, že to pro něj nemusí být, že to pro něj musí být snadný, ale líp se to asi přijímá nám ostatním, než když umírá dítě, který mu je rok, nebo 5, nebo 10. Ale ten cíl zůstává stejný. Umožnit té rodině, aby žila co nejnormálnější život v jejich pojetí, ne v mém pojetí, ale v jejich pojetí. A abychom dovedli zmírnit ty symptomy, které možná to onemocnění provázejí, a mohli si ten čas užít doma, kde můžou být všichni pospolu, kde můžou být možná sourozenci tohohle dítěte, kde můžou být prarodiče, kde si můžou hrát, kde můžou mít domácí zvířata, kde mají svůj polštář, svoje hračky, svoje pohádky, tak aby tak tohleto domácí hospic umožní. Ale ta práce náročná je náročnější. Je náročnější pro moje kolegy, který se tam dostávají, protože se v nás každým ozývá mnohem víc, než když se staráme o dospělé. Ale je to i práce, která přináší spoustu radosti. Na rozdíl od dospělých pacientů, my možná mnohem častěji, ne všechny, ale mnohem častěji děti z nebo z paliativní péče domácího hospice dovedeme propustit, protože ten jejich stav se nějakým způsobem stabilizuje a oni si můžou žít svůj život bez domácího hospice, bez toho, že vědí, že ta prognóza je krátká a zase se možná k nám časem vrátí při nějakým zhoršením stavu. Takže to je jiný a člověk vlastně, ať už jako odborník, tak už jako rodič, nemá tu jistotu nebo nemá takovou tu... nikdy nevíme, co se stane zítra. A to možná tato nejistota je vlastně mnohem, mnohem větší v dětské paliativní péči než u dospělých pacientů. Vy jste už zmínila jeden projekt, co teďka rozjíždíte v Poličce. Tuším, že v nějaké podobě už jede. Mohla byste vlastně říct posluchačům, o co jde v Poličce a jak ten nápad vzniknul? Tak není to úplně nový projekt. My jsme navázali na práci domácího hospice svatého Michaela, který provozuje Charita Polička a provozuje ho od roku 2014. V nějaký omezený míře, v omezený kapacitě i vlastně územním rozmístění té služby, kam jsme schopní dojet a kam ne. A my jsme se spojili s paní doktorkou Vlachovou, která vlastně je v Poličce praktickým lékařem a je tady z kraje, a s Charitou Polička, a domluvili jsme se, jestli by nestálo za to tuhle tu péči rozšířit jak kapacitně, abychom se mohli postarat o víc pacientů, tak ale i územně, protože jsme věděli, že tady v okrese Svitavy vlastně mobilní hospic, který funguje pod pojišťovnou, který funguje s paliatrem, tak jako takový nefunguje nebo není. Ale ta poptávka po těch službách je, což vlastně si domácí hospic svatého Michaela osahal, že musel odmítat pacienty, který se třeba vraceli domů z nemocnice, věděli, že ta prognóza je špatná, že mají před sebou krátký čas a že chtějí zůstat doma, ale nebyl nikdo, kdo by jim tuhle tu péči mohl poskytnout. A někdy se to povedlo i bez hospice, někdy s hospicem, ale samozřejmě ta dostatečná podpora rodiny je důležitá. No a my jsme se domluvili, že tu kapacitu rozšíříme, takže já jsem tady od ledna a tohodle roku a postupně tu kapacitu vlastně navyšujeme. I to územní působení, kam náš hospic dosáhne. Teď jsme v takové rozvojové fázi a já doufám, a držte nám palce,
že bychom v druhé polovině roku mohli obsáhnout téměř celý okres Svitavy. A s tím, že naše kapacita by vlastně vzrostla a předpokládáme, že pak, až se nějak stabilizujeme, že za rok bychom se mohli postarat o 100 až 200 pacientů, což není malý číslo. To není, ale věřím, že jak já, tak posluchači vám budeme v téhle činnosti držet palce a podporovat vás, protože je to určitě záslužná činnost a za sebe si troufnu říct, že o ní bude zájem a že je potřeba. K tomu mě napadá, mně přijde, že ve společnosti obecně je smrt poměrně tabuizované téma a že se lidi o ní až bojí mluvit. Vnímáte to taky? A čím to podle vás je? Že něco, co je v podstatě přirozenou součástí života, je ve společnosti tabu? My jsme se tomu odnaučili, protože když já jsem studovala zdravotní školu, chodila na praxe do nemocnic a jako domácí péče a domácí hospice nebyly nebo byly v nějakým omezeném množství, tak jsme se jako společnost odnaučili se o lidi v závěru života starat doma. A bylo to spíš výjimečný, než že by to bylo pravidlo. A vlastně to souvisí i s rozvojem medicíny, která najednou měla větší možnosti, více přístrojů, kvalitnější, možná víc služek v nemocnici. A najednou ty naši blízcí začali umírat v nemocnici a my jsme to neviděli. A teď vlastně ten trend je znova navracet se co nejblíž k tomu domovu. Ať už je to lůžkový zařízení nebo takovýhle terén, který třeba poskytujeme my. Tak se ten trend trochu vrací. To, že paliativní péče je teď skloňovaná v mnoha podobách, nejenom v domácích hospicech, ale i v nemocnicích, je nějaký trend vývoje toho zdravotního systému u nás v České republice a i ve světě, kde se inspirujeme, kde možná ten systém funguje nějakou dobu, a snažíme se to přizpůsobit na české podmínky. Myslím si, že to, co se děje dneska, tohleto tabu tak trošku smívá, protože už rok tady probíhá pandemie a to, že tady máme 28 000 mrtvých, znamená jenom na koronavirus za rok, tak znamená, že možná každý z nás zná někoho, kdo mu umřel, ať už v nemocnici, nebo doma, nebo kdekoliv jinde, během tohohle roku. Takže najednou se nás to osobně dotýká a tohleto tabu se trochu jako smívá. Neznamená to, že s tím asi, nebo myslím si, že neznamená tohleto, že s tím umíme dobře zacházet, že se o tom můžeme otevřeně bavit, že je to opravdu jako těžký téma pro nás. Ale důležitý o tom je se čas od času pobavit, možná taky proto, že je důležitý vědět, co si naši blízcí přejou, jaký možná chtějí mít pohřeb, jaký, co by si třeba přáli zahrát, nebo co by vůbec nechtěli, nebo jestli by nechtěli svoje tělo darovat do patologického ústavu a různé věci. A to jsou přání, které když neřekneme, nenapíšeme, nebudeme se o nich bavit, tak naši blízcí nevědí a pak si řeknou, tak co mám udělat, asi to odhadnu, nevím, nikdy jsme se o tom nebavili. Tak nemyslím si, že je to téma na každý den, ale čas od času možná to téma v rodině by mohlo být a ne, musí to být vždycky vážnou formou, ale může to být zábavná diskuze, hra, cokoliv a vlastně tímto tabu budeme smívat možná i u budoucí generace, protože když uvidí, že my se o tom otevřeně bavíme a není to nic, co zavíráme do skřínky a nedělá nám dobře, tak se to postupně změní. Já osobně se třeba o tématu smrti bavím s rodičema, se sestrama, se sourozencema jako bez problémů. A jednak třeba, jak se říká ten pohřeb, tak to se mi ujišťoval dlouho, že já nechci žádný ubračený pohřeb, místo toho chci, aby šli všichni do hospody a tam na ně hezky zaspomínali. Ale vnímám třeba i jako určitou
praktickou rovinu, protože se bavíme třeba s rodičema o tom, co bude s domem, až oni umřou. A často, když to má podle mě člověk jako vyřešený dopředu, tak pak se je na to být připravený. Přesně tak, jak říkáte. To je, a pak člověk zachází i se svýma statkama nebo se svýma přáníma jinak a možná, když taky ví, v jaký fázi svého života se nachází a někdo s ním otevřeně mluví o jeho zdravotním stavu, tak tyhle ty plány a tyhle ty hovory vlastně jsou něco, co pak jde líp napasovat na tu rodinu, na toho člověka. Mám tady poslední takový okruh, protože už se pomalu blížíme ke konci. V článku ze září 2018 jsem se dočetl, že vlastně ještě v tom roku 2016 Lékaři bez hranic provozovali ty záchranné pravidla a 4 byly utnutý po tom, co se snesla kritika na neziskovky za údajnou podporu pašeráctví a obchodu s lidmi. Čím vlastně byly tyhle ty nařčení podpořený a jak jste na ně reagovala vy na tyhle ty obvinění? Já jsem se snažila nějak dopátrat, čím byly podpořený, ale abych pravdu řekla, tak na to neznám odpověď, co zatím vlastně příkazem bylo, že ta činnost nebyla dál nám povolena nebo i ostatním organizacím. A můžu se domnívat a můžu fantazírovat a to už jsou jenom moje spekulace, které bych tady teď říkala. A co to se mnou dělalo? No, v tu chvíli, kdy my jsme byli na té lodi a kdy prostě v té situaci tam člověk je, tak v tu chvíli nejde vyjednávat. Tam musíte jednat, tam musíte poskytnout tu pomoc. To je to, co jsme se bavili na začátku. Jako to je ta krizová situace. Tam nejde říkat, teď budeme dělat tohle, teď vy zachráníte, nezachráníte. Tohle to je potřeba vyjednávat dlouhodobě a opravdu se koukat, co v těch zemích se děje a podpořit je tak a podpořit ty systémy tak, aby možná ty lidi vůbec nemuseli prchat z těch zemí. Já vím, že je to jako optimistický a možná utopistický tohle říkat, ale hledat vlastně pomoc tam, aby ty lidi se do takovéhle situace vůbec nemuseli dostat. A v tu chvíli je to stejný, kdy člověku potřebujete pomoc. Když to přirovnám do domácího hospice, tak když člověk bude doma mít nesnesitelné bolesti a bude zvracet a nebude mu dobře a v tu chvíli vlastně není kam pro pomoc sáhnout, nemocnice jsou plný, tak jako vy tím, že jako někomu zakážete tam jet nebo zakážete provozovat službu, tak jako ten problém nevyřešíme. Ten problém, že ty lidi na tom moři jsou, tak jsme nevyřešili v tu chvíli. A že tam jsou i dneska, i když možná ne v takovém počtu, tak to se děje furt. Takže je dobrý hledat nějaký systémový řešení, což je nějaký moje téma, nejenom tu pomoc poskytnout teď a tady, ale opravdu nastavovat to tak, aby ta, ať už je to pomoc nebo podpora, byla poskytovaná dlouhodobě efektivně, ale byla udržitelná, aby prostě to nebyla hurá akce, teď tady tohle uděláme. A nezajímá nás možná, co bude za měsíc. Je potřeba vždycky začít tyhle ty dvě akce dělat dohromady. Faktem je, že česká společnost jako taková je orientovaná dost protiuprchlicky a řekl bych místy až homofobně a rasisticky. Setkala jste se vy nebo někdo z vašich kolegů kvůli tomu, co děláte, s nějakou kritikou, s nějakými třeba otevřenými konflikty, protože vím, že můj předchozí host Markéta Kutilová popisovala docela hnusné věci, co jí lidi psali nebo dělali za to, co vlastně ona dělá a jakým tématům se věnuje. Jo, tak asi mi přišly nějaké zprávy, já tohle moc asi neřeším. Nevím, co ty lidi k tomu vede. Co já jsem se snažila dělat a musela jsem si v sobě vlastně srovnat,
A tomu teda ta mise na lodi Bourbon Argos ve Středozemním moři přispěla velmi. Opravdu si srovnat hodnotový žebříček a koukat se na věci jako s nějakým nadhledem. Já rozumím tomu, že lidi mají strach, že se bojí a slyšela jsem to i od svých známých a to, co my jsme vlastně spolu dělali, je, že jsme o těch tématech hovořili. Že to není, nejsou jenom dva extrémy, který ano, takhle prostě pojďme otevřít dveře všem a ne pojďme je zavřít, tak myslím si, že tahle cesta nikam nevede, ale pokud bude vedený dialog a budeme rozumět jedni druhým, jedna skupina druhým a budeme se o to snažit porozumět toho druhýho nebo pochopit, neznamená to, že s ním musím souhlasit, ale možná znát ty důvody, proč lidi nutěj psát možná takovýhle komentáře nebo prchat ze země, nebo psát rasistické narážky, nebo někde něco vykřikovat, tak ten člověk tomu má nějaký důvod. Já ho neznám a asi by mě zajímalo, proč. Většinou se mi osvědčilo, že když jsme se na různých debatách, které jsem absolvovala, začali bavit na tohle téma, tak jakmile jsme to téma otevřeli, tak vlastně došlo k diskuzi a ta retorika se velmi jako zmírnila a nebyla tak ostrá, tak nenávistná a vlastně jsme se dobrali k tomu, že ano, máme strach a ne, neznamená to, že se vším souhlasíme, ale pojďme to vymyslet tak, aby to bylo funkční pro všechny strany. Mně přijde, že obecně, když takhle lidi píšou nenávistně na sociálních sítích, vnímám trend, že si myslí, že ty sociální sítě jsou nějaký druhý svět, a který se ten jejich toho jejich reálného nedotkne. A právě, že když pak člověk s nima na toto téma zavede debatu v reálném světě, tak si ani neodváží být tak agresivní a průbojní, jak by třeba byl na těch sociálních sítích. No tak je to odosobnění. Jako bavíme se přes něco, co nám vlastně dává nějakou bariéru a můžeme se za ní schovat, no jasně, no. Ale sociální sítě, ať už je to Facebook, Instagram, Twitter, cokoliv, tak je nějaký vzorek populace a myslím si a doufám, teda pevně věřím taky, že to není většinové a že opravdu podle toho člověk nemůže soudit celou společnost nebo udělat si obrázek o celé společnosti. Tohle to mě přivádí k mojí poslední otázce dnešní. Jak vnímáte v Česku poměrně silně protiuprchlicky vedené politické kampaně, krom notoricky známé SPD a pana Okamury, mě napadá ještě ikonický slogan poslední prezidentské volby Stop imigrantům a Drahošovi. Jak třeba na vás po tom, čím jste si prošla, co jste viděla, tyhle ty kampaně působí? Jo, pro mě to asi nejsou strany, které by mě zaujaly ani svým programem, ani svojí retorikou, takže já to zrovna třeba tady ty dvě asi moc nesleduju, ale věřím, že nebo vidím, že spoustu lidí to oslovuje, spíš by mě zajímalo proč, co vlastně se v naší společnosti děje, že vlastně strany, které začínají být extremistický nebo nacionalistický, tak nejenom v České republice, ale ve světě nějakou sílu mají a udržují si ji, tak co ty jednotlivce k tomu vede? Co vlastně je ten put, že nás tohle takováhle jako vize a rétorika osloví? A protože tam nějaké jako věci, na které lidi naskakují, které jim jsou nějakým způsobem blízký, jsou, tak spíš je to asi otázka pro nějakého sociálního antropologa, sociologa, který tohle dovede zmapovat a možná jako měnit. Ale pro mě tohle není. Já hledám stranu už dlouhý leta, která mi nebude slibovat, že se budeme mít líp, ale že se budu mít stejně. A to se mi nějak zatím nestalo. No. Na závěr rozhovoru mám připravený opět rychlý dotazník.
několik rychlých a stručných otázek, rychlá a stručná odpověď. Můžeme? Můžeme, no. Granolkům kečup nebo tatarka? Žádný hranolky. Buchta s mákem, povidlím nebo tvarohem? Povidlama. Kafe nebo čaj? Káva, ale musí být dobrá. Pivo nebo víno? Jak kdy? Kolo nebo běh? Kolo. Poezie nebo próza? Jída. Jak kdy? Kino nebo divadlo? To je těžký, jak kdy, ale teď v tuhle chvíli asi radši divadlo. Oblíbená knížka? Oblíbená knížka, těch je několik. Mám ráda detektivky. Praha nebo Polička? Já jsem z Prčice, tak řeknu Prčice. Žít ve městě nebo na vesnici? Na vesnici. Dům nebo byt? Dům. Dovolená na horách nebo u moře? Na horách. Vzkaz vašemu 15letému já? Ty brďo, to není rychlá odpověď, to nevím. Zůstaň stejná. Životní moudro, které by měl každý znát? Jo. Životní moudro, který by chtěl každý znát, ať má každý to svoje, protože jiný bude pro mě. Ať si každý udělá, jaký chce. Dnešním hostem podcastu Na politice byla paní Jitka Kosíková. Já moc děkuji za odpovědi a za upřímnost, za otevřenost, protože věřím, že z dnešního rozhovoru nebudu dlouho čerpat jenom já, ale i naši posluchači. Zároveň bych chtěl opět posluchače poprosit o případnou zpětnou vazbu, jak můžeme naše podcasty zlepšit, a budeme se těšit opět u dalšího dílu. Naschledanou. Já děkuji za pozvání.